Jo, to asi jistota. A tady není to, my jsme ještě krátký. Krátky. To jsou fakeový dlouhý. Ale jo. Aha. Vypijte, než vám to vyhodí. Tady je takrát majtaj. Děkujeme. Tak jdu na to. Počkej ještě. To bálí. To někdo zapálí. Je to spodá, vole. Nefoukej do toho, mě to teče ven, ty vole. Já si polej v ruku, vole. Potíš to všechno gubou. Ale teď hodí brčkem, je to úplně jedno, ale máš to hnusný. No, ale to nesmíš. Hodí vám brčka, kdo tam nechá brčko. No, nesmí ti dát na to brčko, to je přesně co jsme říkali. Fouky to radši. Nejsi se to možná napálit. Foukněte to, to mi to žádá. Já už tady chytil rybku. Musíš se to zapálit a jak to vysrknout, jak tam necháš to brčko, tak prostě se ti rozstaví ten plán. Takže to vysrknout, jo? No, nepoč se to. Tak šidla, pojď. Ne, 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 pojď. A vinnej brčko hlavně. Hrdý tam zbytej kvůli ještě vyhrdý vám to. A je to takový sladký docela, není to jako hnusný jako slovo. Tak jo, spadlo mi 100 peněžíka. Půjčím si něčí brčko, mě už došlo. Když jsem to zapálil, když jsem tam měl to. Jsi zapálen, jo? Tak jo.